Snapchat. Tak jsme tady. Teď mi máme spát mobil. Tak jo, děkujeme. Čau Linda. Ahoj. Anjasa. Lindo, co jsi? Jsi T-U-R-I-S-T-A, seš turista, jo, seš turista, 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 turista. Jsi mě říkal, že tady bude 8 stupňů dole, Bude kosa, ty. A já jsem v tričku a pojďte se, ty. Moravský kras má rozlohu zhruba 100 km čtverečních, no a na této poměrně velké ploše najdeme přes 1000 jeskyní. Ty oma. Takže jsme v Moravském krase. A teď jdem do... do auta. To je, nevím, co to tady hezký. Jak se jmenuje tady hezký? Punkevní. Punkevní, punkevní jeskyně. Výborně, Lindy, přece jenom se... Já to tady čtu. Jo, ha. Jsem myslím, že jsi vzdělaná, ale tak nejsi. No, nejsi vzdělaná. Lindy, docela brutální, viď? Já dělám srdče. Tak to je hola zavědět, pár, ne? Čana. Čana. Lindo, nesnepuj pořád. Nesnepuju. Jsou out, he, Lindo. Skalní mlín. No ale skalní mlín, ne, dou paně. Končí. Duma. Skalní, hong, get ready to skalní mlín, ve, pokud se nogrý lại ra. Thế là tiện nữa mình hỏi xem là mình ở trên đấy là chỗ nào nhỉ? Bọn nó đi vào ô tô vào đây kiểu gì nhỉ? Không, bọn giam như sná gì thôi. À, làm sao mà. To je fakt zima, je teda asi nějakých 8 stupňů, takže docela nářez. Ale jinak je tady fakt hezky. Tyjo. Ty wow. Jo, vznikla v 17. století, měří 134,7 metrů a no měli bychom mít, jo. A povídej dál. No a jmenuje se to Macocha, protože tady nevlastní matka kdysi strčila svého nevlastního syna. Jo. Protože prostě neměla ráda. Ten ale přežil, protože se zachytil mezi stromy a volal o pomoc do té doby, než pro ně prostě nepřišli. Jo. A zachránili ho a pak tady prostě strčili tu... Nevlastně tu macechu, no. Jo, tak jo. To je samozřejmě. Mě nám zavřeli, ty vole, to je posled. Jde to otevřít? Jo. Jediný štěstí. Jsem myslel, že jsem pro otevřít, ty vole. Důvě. Plná proto, že se možná někde ponoříme. No a tady úplná proto, že já sám nevím, kdy a kde to bude. Kde ten konguán, he? Ježíš, mladá. Tak ho hajzit, no má. Má. Tak tady dám pár video, má. Tak ho hajzit, no má. Hajzit, kondičujeme lidikou. Kondičujeme lidikou dál. Počkej, ale nevidím. Už to nevidím. To bude nejlepší vlog, to lepší než Tereza Hodinová. Hodinová, je zase jinak. Jak se jmenuje?
Hodanová. Ah, Tereza Hodanová. A je to teda pověst, anebo se to fakt stalo? Tady. Ve výtoku Pongy končí její dlouhá podzemní. Popas má název podle skutečná událost ze 17. Skutečné události, takhle. Ze 17. století, to jsem tě říkala. Pak i tam tu matku, pak matku tam se hodili, že? Protože byli rozčílení. Jo, dobře i tak. Vidíš, chlapec se však zázračně takový v korunách stromu.